jsem říkal několikrát pachateli, který napřed se stavěl k policii velice negativně a že se nebude bavit a měli různé poznámky na adresu policie. Já jsem říkal vždycky, hele, vzpomeň si, až ty tvoji kámoši, který tě nakonec ještě potopí, pak ještě proti tobě vypoví a tobě nakonec v tom kriminále zbyde akorát ten policajt, který se za tebou jednou za rok zastaví a převeze ti cigára. A ono na to už vícekrát na tuhle situaci došlo, no takže ono na tom nakonec i něco je. Ono při té samotné realizaci, kolikrát člověk slyší, až vylezu, já si to s vámi vyřídím se všema, takový ty trupovídky, ale ono ten čas trochu toho člověka taky asi změní. Takže já nepamatuju, že by byl nějaký problém tady s tím. Mám sice takový tipy, kde asi bych byl opatrný. Teďka si tak jedině vybavuju takovou situaci, to je dost mediálně velice známá kauza Ivana Roubala. Tak tam se mi stalo, že po asi 3 letech, když jsem byl úplně v jiný souvislosti na Mírově, ještě s kolegou, tak jsme si ho nechali zavolat na výslechovku, protože přece jenom jsme spolu válčili asi rok. A Roubal, když mě viděl, jak se hluboce zasmál s tím, že si myslel, že zase jdu na něj zkoušet nějaký jiný vraždy nebo podobně. A já mu říkám, že jsem se ho šel zeptat, jestli mi něco řekne k tomu, jak teda utek ten Kájínek, že určitě o něčem ví, no tak on zase velký humor. Vám bych neřekl vůbec nic, to je národní hrdina podle něj. A já mu říkám, člověče, že jste teda nešel s ním, mohl jste být už dneska venku, mohl jste realizovat takové své představy. Určitě máte seznam, koho byste udělal, ne hned, jak byste vyšel ven. A on tak koukal a říká, to víte, že ho mám. To víte, mám seznam. A já tu dělám, pane Roubal, a já jsem na kterém místě? Já jsem první nebo druhý. A on se tak vážně podíval a tak si mě prohlížel a povídá, víte, pane Štoček, vy tam nejste. A já tu dělám, no to jste mě zklamal, proč tam nejste? Víte, já vám dělal samý příkoří, vlastně jsem zamezil vašemu puštění na svobodu a on říká, víte, vy jste pěkný hajzel, ale vy jste mi jako jedinej za celou dobu jste mi nelhal. Takže to mi to zarazilo, že zrovna takovýhle pachatel jako pán Roubal, že tohle prohlásil. Tak samozřejmě poradit můžete to, že přiznání je polehčující okolnost. Paragraf 33, tam to je přímo vymezený, vyjmenovaný. No, ona někdy polehčující okolnost to je. Já si vybavuju případ, kdy manželka zabila manžela a zabila ho proto, že ji neskutečným způsobem terorizoval. Chodil domů nalitej, mlátil ji, děti tam z toho byly na nervy a tak, až jednou to vyvrcholilo a ona popadla nůž a strefila se přímo do srdce. No, já jsem jí tenkrát radil, říkám, helejte, řekněte tak, jak to je, řekněte prostě, co tomu předcházelo, jaký byly ty vaše zážitky, když teda se vracel domů v podnapilém stavu. A ona už byla svolná, že teda to řekne a že bude vypovídat a pak přišel advokát. No, ten aniž by tu situaci znal, tak jí poradil, odmítněte vypovídat, nevypovídejte. No, tak ta paní teda poslechla advokáta, nevypovídala a soud jí vzal do vazby. A já si v tom případě, kdy měla děti, kdy vlastně to bylo takovým rozpoložení a po těch přetrvávajících útokách na ní,
tak si myslím, že kdyby to řekla hned a řekla to tak, jak to opravdu bylo, takže by ani do té vazby nakonec nešla, jo? Což u té vraždy taky není vždycky striktně vymezený, že musí se zavírat.